Vy už to děláte, celá ta společnost to dělá. Takže všechny barvy pleti jsou zmrdi. Všichni jste rasisti. Všichni jste rasisti. Takže všichni chcípněte. Ano? Všichni. Takže všichni. Všechny národnosti. Všichni. Všechny rasy. Zapalte se. Zapalte se, protože už hoříte. Tak hura. Takže vy všichni spáchejte hromadnou sebevraždu. Celý svět, 99% společnosti, pakliže se nevydáte citem srdce, tak se to stejně stane. Už do ní jdete, do té sebevraždy. Vraždíte se mezi sebou. To je sebevražda. Je to sebevražda lidstva. Takže můžeme to tady celý podpálit. Včetně malých dětí. Ahoj, vítám vás u další videa, který se týká světových náboženství a sekt. A dneska opět pana Stančíka a sekty Život v srdci. Protože dneska je 11.11. Dneska podle Stančíka měla začít vlastně ta jeho apokalypsa, měly začít umírat miminka, já nevím, co to všechno prostě jako rád by prorokoval. Policie v Plasích dneska hlídala pro jistotu školu, který se báli, jestli se tam něco nestane. Je to už podruhý, co se to dělo. A Stančík podle svých slov zítra by měl jít na policii a podívat se do svého spisu. No a jelikož je pan Stančík psychopat. A jelikož bylo jasný, že nenechá ten den 11.11. jen tak. Oni jakože řekli potom, že místo té apokalypsy přijde to, že si založili Hero Hero a začnou tam strašně vydělávat a nikdo si to tam nekoupil. Takže byli asi dost frustrovaní. A rozhodli se vystoupit. A prosím vás, Stančík porušil ten zákaz, co měl, že nesmí vysílat. Vystoupil ve streamu, začal tam klasicky křičet, nadávat, vyhrožovat. A s tím, že vlastně další den počítá s tím, že si ho policie tam může nechat. Doufám, že jako reálně se bude konat, že prostě nenechají to, že porušuje ten soudní příkaz prostě jako jen tak jako projít. A jsem samozřejmě rád, že se to povedlo, protože jakkoliv on nemohl vystupovat ve streamech, tak jeho roli převzal pan Faun. Ten začal ve streamech, jak jste viděli na začátku, také už docela dlouhou dobu prostě křičet na lidi, jako nadávat, ať chcípnou. Situace tam byla docela špatná, asi neměli moc peněz. Ta Bára, o který vlastně se zjistilo, že byla v té předchozí sektě ještě, v tom Science 21, tak prostě natočila třeba nějaký, to mám sem taky dám do toho videa, takovej shorts, kde ona vlastně, že to řeknu zjednodušeně, vlastně jako říká, jak jsou lidi hodní a že jí nějaká bezdomovkyně prostě u hlaváku někde prostě dala čepičku pro, jakože zimní čepičku pro to malý beminko. Prostě bereme nějakých náhodných prostě bezděček, kusy oblečení pro své dítě, na který samozřejmě nemá sama peníze, jo. Protože jsou úplně prostě na dně. Je to, přátelé, tak, že to nejvřelejší povídání často prožíváme s lidmi na okraji společnosti, s bezdomovci a podobnými individui, jak by mnoho z vás je asi nazvalo. A od jedné takové milé dámy jsme předevčírem dostali tenhle krásný čepeček pro Leontýnku. Růžový háčkovaný. A moc ti děkujeme, Moniko, za to krásné povídání, které jsme spolu prožili. To je čepička. Takže to je docela dost smutný, já si myslím, že sociálka a sport by zase měly nějak jako zasáhnout. I to, že tahají to svoje miminko neustále do videí. Včetně do toho, že zveřejnili video, ve kterém dokonce přímo natáčeli vzkaz panu Bernauvi, neboli vůdci té sekty Science 21. A tvrdil, že se prostě musí spojit. To už je. Jsi říkal, že to uvedeš. Ne.
Dobrý den, přátelé. Takže vývoj za poslední dobu v Plasích v Ohnivém drakovi byl turbulentní docela. Já jsem si říkal, nebudu o tom natáčet, dokud prostě Stančík neudělá fakt nějakou reálnou chybu. A dneska ji udělal, protože zveřejnil to video. A myslím si, že doufám, že konečně jako ho lapnou a začne opravdu soud. A vypadá to, že on už je s tím skoro smířený, že už mluví o tom, že půjde teda do vězení. Což je výborný, to jsem ho kdysi že ho k tomu pobízel. Doufám, že to v něm nějakým sem klíčilo a že toho reálně bude schopný, protože to vězení mu určitě hodně prospěje, stejně tak jako jeho komunitě. Jo? Je to tak? Takže doufejme, že se věci pohnuly. 11.11. nepřišel žádný konec světa, přišlo jenom to, že no, přišel Stančíkovo konec světa. Asi tak. A to je tak vše. Takže budeme to dál sledovat samozřejmě všichni. Držte mi palce, budu vděčný, když se podíváte na moje předchozí videa. A řekl jsem si, konečně pojďme sestavit celý ten seznam videí, který jsem kdy o Stančíkovi natáčel, takže teďka v popisku najdete, jako už jsem to začal dělat u jiných sek, tak tam najdete celý seznam, pokud vám třeba nějaký video v minulosti uteklo. Tak jo, tak se mějte krásně a těším se na vás zase příště. Tak co ty na to, Luky? Jak to můžete udělat? Jak to můžete udělat? Zítra je 12. Zítra se na vás na kriminálku těším, abych si prostudoval spis, který na mě máte. Abyste se potom podívali na to, co dnes konáte. Jsem snad atentátník? Jsem člověk, který tady jde někomu škodit? Já? Teď jste si podepsali ortel. Jaký je výsledek? Ptám se já, teď Lukáš Stančík. Narozen 20. ledna 1978 jsem účasten této celé země a života na ní. Narodil jsem se sem. A nikomu jsem teď nikdy předtím ani potom neukřivdil. Tak co je? Teď jste si to teda podepsali. A já to přijímám. Kopete do mě všichni. Odsouváte mě od sebe, ze svých životů, když začal jsem já, prvotní člověk, říkat pravdu z citu srdce. Láskou k nám všem jsem úctivý a nikoho takového jste předtím ještě nepotkali. Tak mu ustřelíš hlavu, protože jsi vygumovaný kretén. Takhle to je, vy jste psychopati, tam by všichni, ale my ne. A vy jste svině. Policie České republiky je svině. Vy jste svině. A já se vám dávám! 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 Tady jsem celý člověk bytej vámi všemi! A mě to nevadí! Ukažte, co ve vás teda je! Vy svině! Vy svině! Vy svině! Ukažte, co ve vás je! Co ještě víc? Podřežete mě někde? Potom ve vězení? Tak to udělejte! Vy svině! Za pravdu, za lásku, za člověka! Já jsem tady připravený! Přitom vám to celou dobu říkáme. 11.11. nic se nestalo. Ale 11.11. je milník, kdy se potkává a propojuje všechno se vším tak, abyste se probudili 12.11. ráno do světa pravdy. Kdy každý jeden z vás bude mít aktivován světelný kód tady, do toho celého mozku už to bude propojené jenom díky cestě mé, naší společné, těch srdcařů, a děkuji vám za to. A tak tedy zítra zavřete mě, popravte, a nebo už se obejměme jako přátelé, že se to stalo, že už je to možné, že přece už můžeme žít. A já tomu věřím, že ten velký záblesk, který duchovno tak slibovalo, to dělá Bůh, víš, ty idiote, jste čuráci. Já tady jdu, já uklidil jsem všechno, pojmenoval slovem, protože Bůh je slovo. A já jim jsem celiství v každém jednom vašem srdci.